Aloha, já vás zdravím. Vítám vás u dalšího streamu ze hry Medieval Dynasty a doufám, že se všichni máte tak nějak rozumně dobře, takhle při středě na večer. Je středa, doufám, jo, snad jo. A my se dneska budeme zabývat zase nějakýma dalšíma věcma. A já jsem tady zase chviličku pracoval, zase chviličku sháněl nějaký prachy. Zkoušel jsem tady nějakým způsobem, guten tag, vítej Albínku, vítej. Zkoušel jsem tady dodělat i nějaký ploty, samozřejmě ještě nějaký nám tady jako relativně dost chybějí. Ale to, co bychom mohli řešit dneska, tak jsou dvě varianty. První varianta je, že bychom nějak mohli pořešit tenhle quest. Dynastie pokračuje, už nám tam v podstatě chybí získat dědice, což by se mělo stát v průběhu nějakých příštích dvou, třech sezon, počítám. Takže to by mělo za chvilku proběhnout, protože manželku už máme relativně delší dobu. Samozřejmě jako delší dobu, no není to 10 let, no jsou to dvě sezony. Ale to, co je problém, tak je získat pověst dynastie, protože máme 4766 bodů a potřebujeme se dostat na 5000. Což znamená, že nám přes 200 bodů chybí, což je relativně dost a ty body se dají získat jenom z questů, mám takový pocit, že nikde jinde je tady nezískáme. Takže to je jedna věc, kterou bychom mohli řešit, takže buď budeme lítat po mapě jak blázni a snažit se plnit všechny možné questy, aby jsme mohli nazbírat tady tyhle ty bodíky. A nebo druhá varianta je, že bychom mohli zase dál rozšířit trochu naší vesnici. Protože za prvý já bych chtěl postavit, díky tomu, že už máme technologie na to, co potřebujeme, tak bych chtěl postavit hostinec, což je jedna věc, aby nám mohli vařit jídlo a aby jsme měli jakoby lepší jídlo. Chtěl bych postavit kovárnu, protože tam samozřejmě zase můžeme vyrábět krumpáče, což se... To světlo vlevo je super. Světlo vlevo. Nevím, jaký světlo. Není to světlo. Jako myslíš za mnou světlo, jo? Jo. No, to je takový. Vzhledem tomu, že to nemám kam dát a já si tím svítím na tiskárnu, když na ní něco ladím nebo upravu, protože tady zase pro změnu tady. Ale já jako to světlo tak jako vynechávám, používám ho fakt výjimečně. A to jenom když dělám něco na tiskárně a potřebuji jako na to fakt vidět a ty žárovky, co mám nad sebou, z toho nejsou. V podstatě to je pracovní reflektor, který jsme tady používali, když jsme opravovali barák a malovali a tak a byly sundaný lustry a nikde nebylo žádný světlo, tak se svítilo tímhle s tím. No ale to jsme trochu odbočili. Druhá varianta je, že bych teda chtěl postavit ten hostinec, chtěl bych postavit kovárnu. A na to konto bychom potřebovali postavit další dva domy, protože budeme potřebovat lidi. Potřebuji lidi, aby mi pracovali v této budově a předělávali mi to, co tady sklidíme za plodinky, aby předělávali na slámu a semínka a tak dále. Protože abych to dělal... Jo, dřák na pavouky, ale člověče, mám pocit, že tam žádný nejsou. Jinak ty píšeš na levo, já jsem si říkal, co mám na levo za světlo, protože já mám levo tady. Víš, ona ta kamera jak zrcadlo je otočená, nepovedlo se mi to otočit tak, aby to bylo korektně správně. Takže pro mě je tohle na pravé straně. A to je logický z mýho pohledu, že? Tak. Jsem zase zakecal, ale nevím, co jsem chtěl říct. Jo, potřebuju lidi, aby mi tady zpracovávali zejména len, protože předělávat len ručně je fakt oprus. A lnu budeš Nedíval, nemám čas sledovat takovýhle věci. Já to věděl. No a jo, potřebovali jsme lidi zpracovávali zejména len, protože teďka jsme vlastně v létě z toho lnu, nebo ne, jestli to bylo na jaře, nevím, to bych kecal. Sklidili nějakých 220 stébel a zpracovat to já jako ručně je fakt oprus. Ale tady nám roste oves, výborně. Co nám ještě kdy roste?
Tady naprosto řepa, dobrý. Tady nic. Tady máme zase tý zelí. A tady taky nic, protože na to není věka čas. A to je druhá věc, chtěl bych rozšířit ty pole, protože ta jedna ženská tohle obdělává strašně rychle. Takže bych potom... Ale začneme asi tím, že si tady uděláme prostor na tu hospodu. Já tu hospodu chci postavit tady, aby to bylo takhle jakoby na tom rozcestí. A na to potřebujeme tady vykácet nějaké stromy. Myslím si, že to bude muset být tenhle. Tahle krásná smrkobříza. Tak, za chvilku se rozbije sekera, koukám. Vyhráme pařez. A já to rovnou rozsekám, když se trefím. Rozsekám na klády. Protože klády sice můžeme pozbírat, ale také tady můžeme hezky vyházet. Nebudou nám ničemu překážet. Jo, to je něco jako v Minecraftu Dubloň, jo. A já už jsem to říkal snad minule, nebo... Jo, tady to byla pěkná animace, jak to padalo. Nebo předminule, že jako paradoxně, když se podíváš tady na větve smrku, tak jako to je pojmenovaný dobře. Jenom prostě tohle je bříza. A přitom břízy jakoby rostou hodně, rostou tady nahoře. A pak rostou hodně tady. A ty jsou pojmenovaný samozřejmě správně jako bříza. Takže jako to není o tom, že by oni nějak jako pomotali překlady, ale... Ale počkej, ty klády si tady někde necháme. Protože klády budeme určitě potřebovat. Ne, takhle ne, tady to není přes F-ko, tady to je přes X-ko. Tak, 8 klád, hezky. Zaběhneme si pro... Co potřebuji na sekeru? Kamení. Kamení bychom tu měli mít. Tady ty lidi, co tady v těch skladech postávají, mě teda fakt jako iritujou. Klacku máme furt nějak málo. Tak, sekera, kámen, klacek. Něčeho má málo, kameny jsem si vzal jenom dva, že? 100%. Ty sekery chtěl udělat dvě, až dneska je budem potřebovat. Nevím teda, jestli železná sekera vydrží víc než ta kamená, jakože správně by asi měla, ale třeba u kladiva mi to nepřijde. A tak uvidíme. Už je pátek, bohužel ne, je středa. Taky bych bral pátek, ale bohužel je středa. A víš co, jak to říkáme dětem, už se jenom dvakrát vyspinkáš. Akorát u nich je to blbý, u nich chodí spát ještě po obědě, takže to musíme trochu korigovat. A říkat, už se jenom čtyřikrát vyspinkáš, a pak je to blbý, když potom obědě spát nejdou. To je takové složité. Tak. Kolik potřebuji? To byla rána. Co pak tam vyvádějí? Tak je to dobrý, malý jenom vypadl z vany. Jo, ještě se dvakrát vyspím a přijde SMS DPD a začne pitlo. Ale tak zase třeba ti ta SMS nepřijde, že jo?
Tak, teď mi někdo řekněte, to jsou lovci, tady výroba. Kovárna. Proč je kovárna označena? Jo, počkej, protože první týr je dílna, aha, a pak je kovárna dvojková, proto je tam dvojka, já jsem si říkal. Je divný. Tak, teďka chceme hospodu. A potřebujeme 10 klád. Tady jich máme 8. Jsme tak přetížení, že se nehneme. Tak. S X-ko. Dvě zahodíme, už se hneme snad. No ale velmi pomalu, nevadí. Jo a já jsem tady ještě měl pozbírat tady tyhle stromečky. Protože těch je škoda tady nechávat, protože jak tam člověk postaví ten barák, tak ono to zmizí a nic z toho člověk nemá. Samý tady ty klacky. Klacky jsou důležitý. Tak. Bůh, bůh. Ty kráso, to je obrovský. Tak takový obrovský jsem to snad ani nečekal. Je strom, blbě. Tak. Hej, ale já nechci, aby bylo červený. Co z toho? Z toho budou blokují překážky. Ten barák je fakt velký. Já budu muset vykácet snad i tamhle ty dva stromy. Počkat, že tohle zase zahodíme. Pojď, jsme přetížený. Aspoň víme, že tady máme připravený 10 plán, když nám nesjedou do údolí. Stůj. Stůj. Dobře. Ale takhle už by nám sjet neměli. Do kopce snad nepojedete. Jsem celák. No a my teda... Co? Nic, vykácíme ještě tohle. Peří, všude tady samý peří. Z každého stromu nám padá peří, teďka koukám. Klády, druhý klády. Tak. No. Jestli to sem nepůjde postavit, tak nevím. To mi totálně zkazí plány. Já bych chtěl mít hospůdku na rozcestí. Tak, hospoda na rozcestí by byla totiž moc fajn. Jo, aha, ono by bylo taky přesně 10. Jsem si je mohl rovnou nechat a zkoušet. Tak, tam je cesta, takže teďka jsem tak nějak srovnaný. Teďka postavit jde. A teď už ne, jo. Pojď si říct, že mu vadí ten terén tady, jo. Ale jo, já myslím, že dobrý. Tady mi to s cestou sedí. Tady se cesta stáčí, takže... To samozřejmě tady trochu do rohu jde. Ale to ničemu nevadí. To je velký jak hovado. To budeme stavit ještě půl dne. Tak ukaž. Sláma kláda, sláma kláda, samý slámy klády. Jo, ale počkej, to je tý rednička, ta je úplně celá otevřená. Aha, tady to je klacek, klády.
to bude ještě pod koutě, no to jsem zvědavý, co tam bude vevnitř. Před tý rydničkou hospodu jsem ještě neviděl, všechny vesnice mají minimálně dvojku. Tak, tady si vezmeme slámu. Klad, tady máme dost klocky. Něco málo taky. Stonkilnu mizí, lněný vlákna přibývají. Akorát to je strašně pomalý. Myslím si, že kdybych si to udělal sám, že by to bylo milionkrát rychlejší. Tak, kolik to budeme potřebovat? Vezmeme jich 80, budeme tvrdit, že tam je... Tyjo, aklad máme 40, ale těch já moc neodnesu. A uvidíme, když tak se zase vyslečem. Vchází nám voda. A tady vezmeme kládu, jsme přetížení, takže nedojdu zase nikam, to je super. Já budu muset... Já asi ze sebe vyházím věci, které nepoužívám, protože ty mi jsou úplně větší, který nepoužívám, a tady používám všechno. Tak jo, no. Teď zahodíme, ať můžeme chodit. A vezmeme do ruky kladivo a jdeme dělat střechu. Oh, pěkné. Pak jsem zvědavej. Co tady budeme mít za možnosti vaření a na čem? Doufám, že tady nebude uprostřed ohniště a tam kotlík. To by mě teda fakt pobavilo. Tak myslel jsem, že střecha bude teda horší. A střecha je jenom teda na 6 dílů. Přitom to tady naznačuje, že bych to mohlo být minimálně 8. Ale tak dobře. Ale klády došly. Klády došly. Tak. Neseš příliš mnoho. Jo. Tak nic. Facebook po mně touží. Nic si toužit může. Tak, máme u sebe nějaké klacky? Máme u sebe celé... Počkej, to byly klády. Celých 30 klacků. 30 nám tady asi stačit úplně nebude. 6 a 6. Nedá se to upravit. Tak mě to nevíde o jednu kládu. O jednu kládu a pár klacků. A potřebujeme 6 klacků a jednu kládu. Pohodka. Jo, až se jednoho krásného dne rozhodnu tuhle vesnici obtáhnout celou palisádu, tak se z toho asi... Protože ta naše vesnice bude pěkně rozlezlá. Představa, že bych tohle celý území potřeboval obtáhnout palisádou. Asi se spíš nebudeme bát zvířátek. Jo, ty nemáš zase energii, dochází nám jídlo a voda. Budeme se muset zaběhnout napít. Dřevěný rošt, tyhle, to si, ale tohle posazení je hezký. To se jako zase musí nechat. Ale jako takhle to nevypadá špatně, ale ten dřevěný roš mě teda pobavil. Tak, tady nemáme nic. Jo, počkej, ale tady nemusím zapalovat. Na dřevěným roštu standardně se dá pít maso, jasně. A v kotlíku se dá standardně vařit. To je hezký. Ale super je, že to nemusím zapalovat. No, tak máme hospůdku na rozcestí. Krásná práce, to se mi líbí. Tak. To by byla hospůdka. My bychom potřebovali postavit další dva baráky. Stavět baráky bude náročný, otázka je, kam je postavíme.
Jeden bychom mohli postavit teoreticky sem. Jak to vypadá tady nahoře? Když bychom to rozhodili tady, ty dva baráčky, aby byly takhle hezky na kopci. Těla ta hospoda se mi líbí, to vypadá fakt pěkně. Otázka. Chci teďka, no já budu prostě potřebovat sehnat lidi. Kde potom rozšíříme pole? Tady za barákem je to celkem relativně rovný, tady dole je taky rovný, tamhle je rovina jako blázen. Tady mít pole by bylo asi úplně super, ale je to od té naší vesnice už relativně daleko. Ne, že by teda na tom záleželo, jo? Ono tady, tahle hra asi úplně neřeší, jak oblastně jsme daleko od sebe, důležité je, že je to furt v rámci naší destinace. A tomu je úplně jedno, jestli mám tady vesnici tady u toho jezera a stavím si tady v lese bůh ví co. Vesničani prostě fungují dobře. No ale tam, než by mi holka došla na pole, tak toho moc nenadělal, nepodělal. To já bych tam musel totiž postavit barák přímo u těch polí. Aby ona nemusela chodit tak daleko, protože ona tuším chodí z baráku rovnou na pole, že ani nechodí tady do té sýpky. Víď, Jodvigo. Chodíš sem nebo nechodíš? Teďka tady zevlíš, protože nemáš co dělat. A na to, aby jsme si to nějak načrtli, tak budeme potřebovat klády. Myslíte, že by kovář ocenil mít hned vedle kovárny hospodu? Když já jsem tu kovárnu chtěl udělat tady dnes do lesa. Tak jako tato zatáčka, tak tady jsem chtěl udělat kovárnu. Toto musíme vykácet, takže... Vykácíme tady těch pár jo. Vykácíme tady těch pár stromů. Do hospody to bude furt relativně blízko. Že taky jsem mohl, jsem původně chtěl tu kovárnu dát úplně na druhou stranu. Jo, a já se musím jít napít, protože jinak za chvilku budu mít trochu problém. Půjdeme se napít. Tady ty plůdky kolem těch cest jako nejsou úplně špatný. Hlavně je na nich fajn, že zvířata jima neprojdou. Když člověk utíká, tak před něčím. Stačí přeskočit plot a zvíře to pak musí oběhnout, což se taky dost často stane, že se na toto zvíře vykašle. Tak, píčko, máme tady ještě něco k jídlu. 37% polívky, ty nás ještě nezabijou. Prý údajně smrdím. Ale mám takový pocit, že si mi flákají dřevorubci, jo. Mám nějak strašně málo dřeva. To ne, že bych jako nějak extra významně stavil, jo, ale prostě to dřevo, nevím. Je to nějaký divný. Když se na to podíváme, tak mám tady 45 klád, palivový dřevo žádný. A prkna 16, to je prostě 0,0 nic. A máme tady první dva nástroje, už někdo vyrobil, výborně. Lopatku a kladivo. Ještě jsem jim tam mohl dát zadat, aby vyráběli i sekirky. Dílna. Přemýšlím, že tu dílnu potom zbourám, potom co postavíme. I když já nevím, jestli v té dílně se ještě se podíváme. Že jo, nemám suroviny na stavební kladivo. Sekeru dělám a hromada kamenných šípů taky dělám. Kláda a klacek. Jo, tak se mi možná mizí všechny ty suroviny, protože já jsem předtím tohle nevyráběl. Ale už se rozsvítili dostry v hospodě. To jsem zvědavý, jestli lidi půjdou večer do hospody nebo ne. Nebo jestli půjdou domů. Protože doteď vždycky chodili rovnou domů. A přitom ve vesnicích většinou chodí do hospody. Jo, jdou do hospody. Ha.
Tak to jsem rád, že jsem tu hospodu udělal na tohle místo, protože ve finále, jakoby, když to vezmu v potaz, tak jak tu vesnici chci stavět, tak ta hospoda prakticky bude ve prostřed vesnice. Dobře, já tu vesnici stejně chci takhle roztáhnout tady. Sice to bude vesnice jak kráva, ale do hospody to budou mít zhruba všichni stejně daleko. I moje žena jde do hospody. A já tady musím kácet stromy, abych postavil kovárnu. Ty krása. Tak snad tam nebude moc zlobit. Sbíráme zase větve tady. Vyhrabem. A jasně, proč by mi to nemohlo spadnout na hlavu, že jo? Neseš příliš mnoho. Jo, ale spadl mi strom na proutěný plot a proutěný plot to vydržel. Tady mají nějaký extrémně silný proutěný ploty. Tak. Kláda, xko, vyhodit. Klacky necháme, slámu asi zatím taky necháme. Tak a já se tady ještě podívám. Tum, tum, tudum, když mi to teda naběhne. Jestli mi to naběhne. To je zajímavý. Prej mám jednoho jediného diváka. No to je z nabarveného šutru. Jo, jako ten plot, jo. No asi fakt jo, no, Matěj, asi ty, no. Myslel jsem, že tady ještě je Albínek. Ale on tady taky určitě bude, jako věřím tomu, že jo, jestli teda není v práci a jenom se nepřišel mrknout, ale... Myslím si, že dneska jako noční je má, že měl denní. Už by měl být doma. Tak. Kolik stromů ještě tady budu se vzít? Obávám se, že ještě určitě tenhle a tenhle. Ale ne, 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 uděláme to jinak. Uděláme to jinak, kolik potřebujeme klát na kovárnu. 8. Takže tady bychom měli mít přesně 8. Tak a podíváme se, jak je velká, ať to zase nevykácíme zbytečně moc. No, ta je malinká. To je krásný. Že už zasahuje do cesty. 100%. Takže já ji budu muset umístit takhle. Strom, tady už je strom a když ji nedám. Takže takováhle bude malinká kovárnička. A koukneme se, jestli se v tom vyrábějí stejné věci jako v dílně, protože ve chvíli, kdy se v tom budou, je, ona má prkenou střechu. A tady to bude teda kvádový. Ajajaj, on je to vlastně ten druhý týr. Sakra. Budeme potřebovat hodně prken a hodně klád. A žádné placky. Tak, slámu zahodíme, pokud nepotřebujeme. Budeme potřebovat prkna. A budeme potřebovat klády. No, to půjdeme plus minus většině. Jo, jo, kovárny ze dřeva. A tak ono ve finále, jako ta kovárny vždycky byly dělaný tak, že si tam měl jakoby tu pec, že jo, na který jsi to roztápěl. Kovadlinu a pak bylo ve finále jedno, co bylo okolo. A ještě dost často bývali, buď, že by měli buď s obou stran jakoby velký vrata, že se to dalo otevřít, aby tam samozřejmě nebylo takový horko. A nebo byly celou otevřený. Což tady je no, téměř celou otevřený. A nahoře mají okna, aby to odvětrávalo. Mají to docela pěkně nadizajnovaný. To se mi jako líbí. Yes, je to udělané jenom na 4. Ale prken potřebuju mraky. Dvě prkna. A 6 prken, to je 8 prken. Na 8 prken potřebuju 4 klády.
Břiklády. Tak, nejbližší dřevěný nesmysl je tady. Já budu muset postavit zase ještě jedno. Pak spočítáme schválně lidi. Protože já budu muset, ať chci nebo ne, postavit baráky. A potřebuju jednoho člověka do hospody, jednoho člověka do kovárny, toho budu mít, nejspíš tam bude ten, co je v dílně. Že dílnu asi zrušíme, protože tam budou stejné věci, takže to nepočítá. Takže hospoda, síka, nebo jak se to jmenuje. A to je asi všechno, co potřebuji obsadit momentálně. Takže když bych udělal dva baráky, sehnal 4 lidi, tak bych mohl postavit ještě jednu dřevorubeckou nesmyslnost. Aby se teoreticky dalo postavit centra za tu kovárnu, protože tam by byla úplně pěkná, bylo by to blízko lesa. Podívat do hospody. A nemáme hospodskou, no. Sedíte tady na prázdno, co? Blbý. Tak já vám tady něco prodám. Kolik máme? Peněz máme dost. Takže vás úplně ožebračovat nebudem. Ještě bych tady chtěl aspoň živou muziku a nějaký veselky. Ale to nejsou všichni vesničeny. 1, 2, 3, 4, 5. To je jak mám víc. No já jich mám mnohem víc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jich mám. Tak někde už nějaký spím. A tyjo, úplně bacha na vlkodlaky. Jo, a já mám dovednost nějaký volný. Výroba. A to je to, co zatím stále nefunguje. Pekař. Rychlejší pečení. Šití. Rychlejší šití vlněných a kožených oděvů. Kovář, rychlejší výroba železných předmětů, jo, to se mi líbí. Sice to údajně zatím nefunguje, ale budeme kováři. Tak, teďka kolik potřebujeme těch klád? 6, 6 a 6. To je dohromady kolik? To je dohromady 18. A 18 jich dohromady neodnesu. A mimo to se mi rozbije kladivo a mimo to já jiný kladivo nemám, takže tady si vezmu kladivo. A vezmeme si 6 klád. A holce naběháme. Ty ploty, jak tady svítějí, nedodělaný, na ty zase pro změnu potřebu klacky, těch mám takový nedostatek. Jako teoreticky, já bych mohl se sebrat a jít tady povýkat z půlku lesa a měl bych dřeva až nad hlavu, jo, ale já to jako tady úplně nechci vygrýfovat. A zase. Když teoreticky, mohl bych využít portování. Vydali ubej do Station Years, jo? A je. Co pak tam máme za nové věci? To ničím těch nástrojů, tyho, to vždycky připomíná, že si jakoby takový ty hnusný zvuky, když si někdo zlomí nohu nebo ruku nebo něco takový, jak to prostě úplně loupne. Jezdítko MK1, jo. Asi zjistili, že to původní je na hovno, tak udělali nějaký nový. A máme tady kovárnu. Počkej. Tak, tohle schováme. Pracovní stůl v dílně, výborně. Ne, tak. Což znamená, že tady budou ty samé věci, co jsou v dílně, jasně. Tadyhle je kovadlina, takže tady můžeme dělat železné nástroje a zbraně, což znamená, že bych mohl dělat železný šipy, kdybych je měl odemčený. Jo. Železné nástroje. Máme odemčenou sekeru a krumpáč. Krumpáč je jedna kláda 4 železa, jasně. A pec. Aha, pec je jenom na odbudí. No, v tom případě je to menší úroveň toho norm... Aha. Takže to bude ještě víc k ničemu. Jediný rozdíl je, že to nemá svoji atmosféru uvnitř a není to kostka, ale trojúhelník. Tak jestli to nemá svoji atmosféru uvnitř a je to jakoby provětrávaný naven, tak to by bylo pro mě ideální, protože
protože ten kostkový nesmysl s tou atmosférou uvnitř mi přišel, že jako úplně nefungovalo. Furt mi to hlásilo nějaký problémy. Na Mars je to super. Jo, a na tu novou planetu, kterou už zase nevím, jak se jmenuje, Lulan se jmenuje, už jsem si vzpomněl, tak na tu by to bylo taky fajn. Ty jo, jsem si byl dát horkou vanu. To dneska bylo prsa a já tam málem usnul. No jo, no. Tak víš co, teple se spí dobře. Tak, hele, a my máme kovárnu, takže zpráva. Tak, teďka potřebujeme tadyhle někde dílnu. Kde je dílna? Tady. Fko. Lotomir tam je, dobře. Tak, Lotomire. Fko. Fko. A chci kovárna. Přidat pracovníka. Řemeslník. Tak, Loto. Ty jo, ten je zrovna úplně jako... Víš, na to řemeslnictví má jediný trojku, no. Tak, dílna nemá lidi. Kovárna. Máme nastavenou kovárnu. Oh, tady se dá dělat všechno možný. Ale nemáme těžbu železa, takže tady necháme zatím stále kladivo. Stále tady necháme lopatu. A stále tady necháme sekeru. Nemáme suroviny, no, protože nejsou klacky, no, co mám dělat? Ty krása, ale já tady to můžu vyrábět teda podstatně hodně, jako. Jako extrémně hodně. Dřevěný kolo můžeme vyrobit. Nebo proutěnou bednu. Jako myslím, že by ten normální opravil, no to by bylo jedině dobře. Tak a teď vezmeme kladivo. Tadyhle vybereme z té dílny všechno možné, co tady najdeme. A zbouráme ji, ať za ní zbytečně neplatí. O, tady tohle mraky. Ty věci nepřijde, odneseme je teda do kovárny tamhle dolů. Zase je fajn, že ta kovárna je taková jako na tom centrálním uzlu té vesnice. Že nebudu muset lítat ke všem čertům, abych něco někde vyřešil. Kamenný nůž. Dřevěná lopata, ještě nějaká ukradená, ty jo. Krumpáč, železná motika, kamenný šíp. Prostá louče. Malý proutěný koš. No a teďka to tady úplně zbouráme. Za to zbytečně neplatíme. A tím nám tady vzniklo místo. Troufám si tvrdit, že by se sem vešel barák. Když sejmeme tenhle ten strom, tak určitě. Postavíme dům. Když noc dá. Ta-da-da. Ta kovárna je pěkná, co mi líbí. Tak a na dům, na ten klasický prostý, potřebujeme těch klád 6, já mám 4. Si půjdeme ještě 2 do skladu. Ať ze mě mají skladníci radost. By the way, můžeme už postavit tier 2 sklad. Což jsem si taky říkal, že bychom mohli zvládnout. Ale vzhledem k tomu, že ho máme zatím vytížený na polovinu, až tam můžeme uložit až 500 kg surovin na zásob. A my to máme momentálně vytížený na 250, tak asi není úplně potřeba momentálně stavět další sklad. Bys mohl někdy s náma zahrát multiplayer ze Station Years. To bych sice asi možná mohl, ale se mnou je to takový složitý s časem. Jo, je jenom takhle vlastně malinký. Jenom kostka.
teď jsem si s tím hnul. To se teďka nedoladím, tak. Kontaktní mizera a napojený je to relativně taky přesně. Tady byl jenom průchod, výborně. Tady máme takový nádvoříčko mezi třema barákama. Tak a tenhle barák ale zase budeme potřebovat mraky věcí. Klára, klacky, slámy. Nedá se nic dělat. Já budu muset fakt jít někam těžit a sbírat a dělat různý kraviny, abych měl dřevo. Až bez dřeva jsme tady trochu bezradní. Ježišmarja, kolik ježi vzývám. Jo, no. Tak se měj mapy krásně, užij si večer. Zůstali jsme tu albínku sami. Ultimate Chicken Horror jsme dlouho nehráli. Poslední minulý týden nebo kdy to bylo. Tak já si tady trochu rozsvítím, tyjo. Chceš mi říct, že jsem ještě žena nevrátila z hospody? No, aspoň že stáváš. Jak to říká kamarád. Je jedno, jak dlouho, jak a dokdy chvastáš. Důležitý, aby si ráno vstal a byl použitelný. Lotomir. Tak se předveď Lotomir v kovárně. Takhle si ale spalíš kámo ruku, ne? Od kdy se ková na kamenech? Dobře. Jako ty seš odborník, já ti do toho kecat nebudu, ale... Ale teď jsem úplně zapomněl, co jsem si tady chtěl všechno vzít. Nějakou slámu jsme chtěli. Nějaký klacky, které tady nejsou. Zase si je vzal nějaký někdo. Jo. To stáň. Tak, vezmeme si tady x slámy a já už tady nemám ani klády, tyjo. To je fakt zlý. Když ale tyjo, ale jinak. Jinak, podíváme se do zprávy a skladník. Na těžení dobré. Na lov dobré, jinak k ničemu. A skladnice na obchodování. Ty varu, čem potřebuje? Nepotřebuje takhle nahoru hospoda obchodování. Hostinec, ne. Hostinec potřebuje taky výrobu, jo. No, hele, tak ať nám Lotomir nekrade dřevo, protože ty nástroje toho dřeva žerou strašně moc a já jako si ty nástroje velice snadno udělám sám, tak vezmeme Lotomira, vyhodíme ho z kovárny a dáme ho do hospody. Bude nám pracovat v hospodě, bude něco velkýho frajera, točit pifsony a tak dále. A není postaveno, je mi jasný, že není postaveno. Kovárnu necháme volnou. Ta nám momentálně kazí všechno se dřevem. No a já budu muset postavit ještě jeden dřevník, nebo ideálně dva a sehnat ještě dva lidi. Protože s tím dřevem je to fakt zlý. Tak. Tyjo, my tady máme zimní polévky dvě, jo? Oni se dají dělat dvě. Už se dá taky dělat dvakrát. Ty krásu.
Co budeš vyrábět? No určitě budeš vyrábět zimní polévky. A to takže ve 20%. Ve 30%. Ryby a pečené maso, jo. Počkej, dáme 20 tady. Nemám suroviny. Dobře. Tady dáme 25. Dušené. Dáme 15. Polévka dáme. Nemáme suroviny. Jasně, dobře. Maso s omáčkou. Nějakou cibuli bychom tam mít měli. Tak. Ovesná kaše a kaše. Kaše se dělá z čeho? A ovesná kaše se dělá taky z čeho? Na to nemáme suroviny, no, protože ty suroviny nemáme ještě udělaný. Potřebuju člověka do toho. A můžu udělat pečený maso. Ale když začnu dělat pečený maso, tak nebudu mít věci tady na ty polívky. Škoda, že se tady nedají nastavit priority. Pečené maso, ale to snad nikdo ale nejí. Necháme na pěti. Tak. A jeden vař. Už se sebral. Kam jdeš? Nemáš jít do hospody takhle náhodou, to mi jde. Hospoda je tamhle. Jo, ty jsi se šel flákat na pole, jo. Tak jo. Se fláky na pole, důležitý je, abys něco uvařil. Holka, stojíš mezi těma dveřma krásně, ale můžeš jít kousek stranou, děkuju. Tak. Cibuli máme, bobule máme, bedla, hele, co se nám tady zkazí? Pečené maso dvakrát se nám zkazí. Takže to si vezmu. Smrš se nám zkazí. To taky sežereme, třezalka se nekazí, to je dobrý. Zelí zatím dobrý. Proč jsou tady semínka? Ty se sem vůbec nepatřej. A je tady sůl, jo. Dejme tomu, sůl tady být může, no, aby se dalo solit maso. Tak a bedla se nám brzo zkazí. A jablíčka se nám brzo zkazí. To všechno sežeru já. Hele, holka. Já vím, že jako máš krásnou prdelku, ale mohla bys jít někam úplně, no tak teď jsi to úplně vymyslela výborně. Co kdybys mě jako třeba posiděla šrandu, ne? Pomoc, jsem tady zavřený, ona mě tady drží. Já bych si klidně pečené maso dal z grilu s chlebem, křenem. Tyjo, křen už jsem neměl hodně dlouho. No ale nejlepší maso z grilu je obložený masem z grilu, že jo? A kdyby to náhodou jako bylo málo, jo, tak jako mezi to jedno maso a druhý maso namazat rozpuštěný hermelín třeba nebo něco takového, úplně ideální. Ježíš, já bych griloval, jenom kdyby venku nebyla taková kosa. Jablíčko. Pečené maso. Smrš. Bedla vysoká. Ještě nemám otravu, ne. A završíme to jednou zimní polévkou, protože ty se taky za chvilku zkazí. To co už mě pustíš? Ježíš, ženská, ty seš. Tak, aspoň, že tohle funguje. A já si běžel sem odložit semínka. Co je mínka? Ty mě tady taky zavřeš, co? Já grilluju i v zimě. Mám elektrický grill na balkoně a koukám na to přes okno. Pěkně z tepla. Jo, tak to potom jo, no. To potom jo. To se pak grilluje fajn, no. I když je fakt, že loni jsme taky grilovali, snad v únoru, nebo kdy to bylo. Já fakt nemám žádný dřevo. Tak jedno dřevo bude, je tamhle, druhá je tamhle. Já bych mohl postavit jednu hned tady takhle zatím. Ideálně. Třeba tohle se sem teda povedlo narvat jako fakt na tip-top. A to tak jakože úplně mezi ty dva stromy. Tak.
Počkej, mám lopatu? Já mám lopatu až zase karu, aha. Já jsem to utekl na špatnou stranu. To je železná lopata jak hovado, jo. Dřevná lopata se železným lemenem. Tak samozřejmě asi to vydrželo víc než jako jenom čistě dřevěná, ale železnou lopatu si představuju trochu jinak. U zimního vyhování se zahřeješ rumíčkem, ale nesmí být moc zima, aby to maso pak nebylo z jedné strany spálené a z druhé zmrzlé. Jo, jo, to jo. To by asi nebylo úplně příjemné, no. Tak co? Dostavit barák nebo postavit dřevník? Nope. Škoda, že ještě nemůžu postavit ten dvojkový dřevník, jo. 2500 bodů, no, mám 1169. To bude ještě chvíli trvat. Já potřebuji těch klávesů. Co si děláš? Tak pomalu dojdeme k baráku. Ježišmarja. Proč zívám, když je teprve půl devátý? A dneska jsem si aspoň nezapomněl zapnout stopky. Hele, já mám za to, že přibývají. Protože vím, že jsem právě na to stavění čekal. Abych mohl postavit ten prostý dům. A přibývali mi normálně jako za lidi. Já už ale nevím, kde jsem to sledoval. To jsem sledoval tady někde přes tohle. Jo, 1171. A myslím, že právě tou těžbou by měli to. I když teď se to zase nehejbe, no. Ono jakoby to načítá pomalu, ale... No, hele. 1172 přibývá, ale fakt strašně pomalinku. Mám u sebe tu slámu, nebo jsem jí zahodil, blbec? Mám i u sebe. A ono i tak, jako, když si vezmu, že mám... Hele. Jo, aha, to je vlastně ten malý barák, tak nic. Akorát je vtipný, že takováhle malinká střecha na malém domečku sežere stejně slámy a všeho, jako velká střecha, co jsem stavil na hospodě. Tak, kláda, klacek. Stavíme malý dům, došly mi klády, klacků má málo, přidáme ještě klacky, co půjde, tak, to je vlastně jak to tam je to jako podbarvený bílé, aby člověk viděl, co má stavět, já mám furt tendence to prostě obcházet normálně dveřma, když se tím dá projít. Slámu nepotřebujeme. Oni ty železní nástroje určitě budou těžší než ty dřevěný. Dřevěná váha 2, železná 2,5, no. Tak, a kam půjdeme těžit? Zase, aby jsme to neměli úplně extrémně daleko od stavby. Že bychom probrali tenhle ten les. Ale to se mi nechce, ten je tak pěkný. Kdyby ty stromy nerostly tak pomalu. Jako neříkám, že ten strom má vědu za rok, jo. To je jako samozřejmě, že ne. Ale 10 let mi fakt přijde jako dlouhá doba, když se vezme, že
10 let, máš 4 sezóny, to s vámi spočítám. Že průměrný den ti tady trvá, než proběhne nějaké čtvrt hodiny, plus minus. Takže když si vezmeš 10 let krát 4 sezóny, což je 40, krát každá sezóna má 3 dny, tak to je 120. 120 dnů tady trvá 10 let, jo. Dobře. A když to dáme krát 15 minut, tak máme 1800 minut, který musíme odehrát, aby proběhlo 10 let. A to nevím, jestli ty stromy za těch 10 let vyrostou. Tak, takže děleno 60, což je 30 hodin, nahrát 30 hodin, to je jako docela dost. Kdybychom se tomu věnovali 2 hodiny, tak za 15 dní, takže při 15. streamu teoreticky by nám tady vyrostl tenhle strom do takovýhle výšky. Nevím, jestli na to budeme teda čekat. Jo, ale je to strašně pomalu, ty stromy rostou. Ale zase je pravda, že je vidět, že rostou, jo. To jako ne, že ne, tady je malinký smrček, tady už je větší smrček. Je to pěkný, jo, ale za těch 120 dní já tady jsem schopný vykácet půlku lesa a neobnoví se z toho skoro nic. Boumil by se hodil, no, to jo. To jako ne, že ne. Kde jsou nějak na ně hněný stromy. Hop. Kdyby to takhle bylo snadný v reálu, že jo. Klára. Jo, to jo, jakože by se o to staral. Nebo kdyby tam byla jakoby druhá pozice, dělat třeba lesníka, že jo, nebo něco takového, aby to jako fakt šlo o malinko rychlejší. Ale s mým štěstím, než by se tady udělala pozice lesníka, tak by tady byla dřív pozice kůrovec. A neměl bych stromy žádný. A jako jo, ono jako jestli tohle to všechno, co je tady takhle malinký, protože já to schválně nezbírám. Já ty malinký stromky schválně nezbírám, to radši najdu klacky na zemi. Tak jestli to potom všechno doroste do těch stromů, tak jako to bude paráda, jo, ale... No, teď jsem ztracený, jo, tady. Kláda. Tak 6 a 6, 12 klacků. Schválně, už mi nazbírali nějaké klacky do skladu, když nevyrábíme nástroje. To by totiž bylo super. 4, dík. To si jich nazbírám venku víc a mnohem rychlejší. Když já to tady teďka mám už dost probraný, protože já jsem scháněl klacky na ty ploty blázní. Škoda, že se tady taky nedá nastavit, či mají topit. Že mám pocit, že když nemají palivový dříví, tak hned jako další surovinu právě berou klacky a pak nemám z čeho stavit, protože se tady všechny ty průtěný baráky staví z klacků, všechny nástroje dělají z klacků. Takže na zjištění by bylo nejto nechat běžet na liště a doufat, že neumřeš. No to já bych umřel, protože by mi došlo jídlo a pití, že jo. Tady není žádný hibernační mód.
A hlavně ono s každou sezónou se rozvíjí i ostatní baráky, teda baráky, ostatní vesnice. Sice teda ne nějak úplně razantně drasticky, ale myslím si, uložíme, dostáváme se do míst, kde na mě vždycky vyběhly vlci, ještě v poslední dobu jsem tady žádného nepotkal. Tak jestli to je tím, že jsme se přiblížili s těma barákama jakoby do té jejich zóny a oni si díky tomu přestali tady spawnovat. Možné to je, ježíš, proč jsou tyhle listy tak blízko? Jo, protože já tady mám pokácený strom. Aha. Já si říkal, že je někde něco špatně. To je totiž ještě z té akce, jak jsem tady těžil dřevo v noci a úplně jsem přestal sledovat, který stromy mám nakácený a který ne. No což znamená, že jestli tady takhle zůstal viset, tak to všechny ty stromy, co jsem kácel z toho Ghostovy a do té Deniky, když jsem šel a dělal ten quest, tak tam taky budou ještě ležet. By se snad skoro vyplatilo tam jít to pozbírat, že to by se člověk naběhal, když jako zpátky se můžeme portovat, to než ne, ale... Ta hospoda se mi líbí. A ta kovárna taky nevypadá špatně, to je pěkný. Tak. Potřebujeme klacky. Tak, máme další, no, nebouchej do toho, škoda kladiva. Máme další dům, což je super. A do tohohle domu teda dáme koho? Jo, a my vlastně ještě jsme chtěli postavit, kolik mám klát u sebe? 5, já jich potřebuji 8, jo. Takže si vezmu ještě 3. Uvidíme, jestli se sem vejdeme a dáme tam tu další dřevorubeckou dílnu. A pak budeme sehnat 2 lidi. Lezu jako šnek. Lezu jako šnek. Tak. Dřevorubecká dílna. Strom mě vychýlil. Další dřevorubecké nesmysl, jo, to by šlo. To by šlo to umístění, semka potřebu dát. Kládu tu mám. Sem potřebu co? Kládu a slámu, že jo. Jo. Hele, přemýšlel, zatím jsem nic nevymyslel. Ale mám to napsaný ve svém poznámkovém bloku pro Twitch jako resty, že se na to musím podívat, no. Já furt nevím, jestli jako vymyslet nějaký, jako by, třeba ten odznak, jestli ho vymyslet jako spojený s tím logem, co tady mám, i když to logo je takový zvláštní, nebo ne zvláštní, se relativně líbí, ale je takový strašně jednoduchý a prakticky nepoužitelný. Tak přemýšlím, jestli ho taky nepředělat. Takže nevím, no. Až někdy nějakýho krásného dne budu mít zase tvůrčí náladu. Tak si na to budu muset sednout a promyslet to. A s těma emotikonama, jako tam je to taky jako jí, že budu muset napřed vymyslet, protože jsem vázaný vlastně na ty 3 ikony, jestli jsem to dobře pochopil. Tak bych chtěl jakoby udělat 3 ikony, který budou něco jakoby vyjadřovat. Aby to prostě nebyl jenom čistě obrázek nějakého ksichtu o ničem. Nevím, co si napsal blbě, že se to chatu nevidí, nelíbí.
Já se podívám. Zpráva byla pozdravena z důvodu vízy napadající identitu. Tak na suba můžeš nechat ten tvůj avatar, ale jen ho udělat barevně. To je právě to ono. Že jako úplně nevím, jestli to chci takhle řešit. Snad ví. Ještě jsem přemýšlel, jestli používat jakoby ty tyčácký kýrový medaile, anebo jestli si udělat taky svoje. Víš, že jako v tu chvíli bych jakoby nad tím přemýšlel jinak, že bych jakoby toho, ten odznak, už jakoby rovnou situoval graficky jakoby i s těma medailema, že prostě v základu by vypadal nějak. A že ty medaile by ho doplňovaly, že by to nebylo jenom to, že si tam udělá hvězdička nebo dvě hvězdičky, ale prostě aby to bylo nějak rozumně. Jsem koukal, no, že tam máš překladač. Zaběhneme do vesnice, koukneme se, co tam je za lidi, jestli tam bude někdo použitelný. A s tou reputací, tyjo, to já asi budu muset vyřešit tu reputaci za, jakože off-stream. Protože to bude šílený oběhání po mapě. To by bylo fakt hrozný. Jsem select. Nemůžeš kopat trochu potišejš, Edwine, cože? Jo, ty jsi vlastně ten brácha Alvinův, aha. A už jsem si myslel, já jsem si říkal, co tady se kradila Alvin, ale to je Edwin. By the way, od té doby, co vlastně Alvin odešel nahoru za Sombarem, tak jsem tam u nich ještě ani jednou nebyl. Tak holka, předvěď se, co umíš, překvap mě, prosím. Bolemira, a umí pěstovat. Umí pěstovat. To by se možná dalo využít. Tak, koho máme na pěstování? Máme Jadvigu. A Jadviga umí i těžit, i lovit. A Jadviga by mohla, tyjo, poslat ženskou do lesa, to se mi moc úplně nechce. Co já potřebuji osadit? Dřevník, no jasně, a kovár, no já nepotřebuji osadit nic, já potřebuji... No, ale počkej, já potřebuji, kde to je? Půlna stodola, potřebuji stodolu. A do stodoly potřebuji... Někoho, kdo má tohle. Aby mohl dělat všechny tyhle z ty kraviny. A to měla tahle holka zrovna, že jo? Jo. Takže holka, tebe chci. Víc se ostatní staty máš úplně na prd. Ale Bolemiro, ty mi budeš dělat spoustu hezkých věcí. Tak. Na 50 máme. Dneska je venku pěkně, nemyslíte? To je za 10. Šlechtic, ne, to je... Tak tohle bude všechno na minus, ne? Jasně. Tak nic. Já doufám, že jsem si to uložil. Jestli ne, tak to bude vtipný. Víš, já už právě jakoby takhle před těma rozhovorama to ukládám prakticky automaticky, že jako nad tím ani nijak nepřemýšlím. Pak se mi občas stane, že si říkám, ty vole, uložil jsem si to, neuložil jsem si to, načítá se mi to, do jaký pozice, budu mít ztracenou hodinu do hraní, nebo jsem si to fakt uložil. Uvidíme. Tum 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 tum. Trvá to tomu. Doufám, že tam budou teď nějaké lepší otázky. Čeče, ale i tyhle ty grafiky mají namalovaný moc pěkně. To se mi líbí. Jo, uložil, výborně.
Úplně bych si uměl představit tu grafiku, prostě mi namalovanou někde na plátně a pověšenou na zdi. Ludvigu, hele, já vím, že si chceš sednout tady jeden z Bolemíře, ale já s ním potřebuji mluvit. Máš minutku? Nedávno jsem se dal na lov. To by šlo. Plus dva, výborně. Je to jde v práci, doufám, že dobře. Minus pět, jak jinak. Já jsem chtěl lepší otázky. Ne otázky, které půjdou úplně. Tak třeba tenhle obrázek toho kance se mi až tak nelíbí. Ale tam jakoby, jak byl ten obrázek na, to, na ten barák s tím pozadím, to bylo hezký. A ty rakety už tam ale byly, ne? Nebo se tam jakoby raketa dala postavit, mám pocit. To nebylo jakoby v rámci teďka tohohle z toho updateu. Nebo jo? Myslím si, že už tam byly, že raketu už jsem chtěl se snažit postavit, ale... To byly jiné rakety. Aha! No, tak třeba něco spustíme ze Station Zero. Že bychom si udělali základnu na Lulanu. Tak, předvědce. Drby, to by šlo. Uspět výborně. Pěkně, nemyslíš, to je pěkně. S těma si nemohl lítat na jiné planety, aha. Šlechtic, to je ale den, pracoval jsem třeba téměř nepřetržitě. Tak to bude zase všechno do mínusu. Vytvářím novou sadu, ještě se to dobře neznám, hezký. Šlechtice, no, takový šaty by určitě taky chtěla mít. Zkusíme to. Uložíme. 65 beru, ale uložíme. A... Schválně, co nám... Já si myslím, že tyhle obě dvě otázky budou u ní do mínusu. RTGčka, jakože se dají vyrobit, nebo co? RPGčka, to jsou tam furt, že jo, ale... Jo takhle, že bychom na Lulan šli hledat RPGčka, no tak to samozřejmě, že jo. Proto na Lulan, aby tam byly ty struktury pěkný, které jsou jima úplně narvaný. A jsou tam nukleární baterky v každý druhý základně a tak. Ta šlechtice, minus dva, jasně. To jsem přesně čekal. Minus dva jsem ochotný oželet. Tak, proběhneme tady loukou, půjdeme na další vesnici se podívat. Já vím, že si můžu dát opuštění struktury na měsíc. Tamhle ten frér normálně se prochází řekou. Pojďme se za ním podívat. Já už na něj koukal z mapy. Že na mapě taky tady běhá prostě ty jezera. Plaveš aspoň? Vyslíkl ses aspoň? Je pozor, to je Alvin! Nazdar Alvine! Co děláš uprostřed řeky? To jsi to posral, že tě Sombar poslal utopit, nebo co? Jako jestli jsi šel do řeky lovit zubry, tak tady zubry rozhodně nenajdeš. Alvin, ty vole. Já jsem si říkal, co tam za hovado chodí, jsem koukal na tu mapu. Ach jo. Tak to mě zase pobavilo jednou tohle. Alvin. Hele, to kolik tady máme lidu? Tři. Tři lidů tady máme. Bogna? Vole, co to je za jméno? Zlata je slabá ve všem, to nechce. Lapy, který z vás půjde dělat dřevo? Tak ty rozhodně ne. Ty, co to je za lidi tohle?
Valdemar Matuška by mohl klidně jít lovit. Tak se podíváme, co tady máme za lovce. Lovec. Ten už se vylepšil. By the way, s každým rokem, co nějaký člověk dělá u vás ve vesnici nějakou profesi, tak za každý rok se mu připočítává jeden bod do té profese, kterou dělá. A já mám lovce jenom jednoho. Tak trojkovýho za čtyřkovýho rozhodně nevyměním, když ten čtyřkový má potom všechny ostatní staty úplně na houby. No a my si teďka můžeme jít podívat kam nahoru do Beranice, zase to takhle proběhnou celý, no ale ty vado, to je... Dobře, tak to zkusíme. Ale naši mu začíná noc. Pokročilá pec, to myslíš jako kterou? Byly tam arkturnejsky a byly tam jakoby klasický pece na ten plyn. Počkej, ale já jsem tady se mohl podívat, co chtěli za questy. Když už jsem tu byl. Kdyby to bylo něco, co by se dalo relativně hezky splnit. Tak by se to mohlo splnit. No tak to je taky nevím. Tak ale tam je spousta nových věcí. Tak kdo má quest? Tamhle. Zdamir. Zdamire, co tak bys chtěl? Pojď sem. Ne, už jde mi. Já vím, že jedno, co chci spát. S čím ti můžu pomoct? Jsem mladý, zdravý mladý muži. Já jsem mladý muž, ano, je mi 20, to není, už je mi 30, to moc. Je mi moc, potřebuji to moc. Jsem starší člověk a nejsem schopen vyrábět nástroje. Mohl byste mi přinést sekeru? Ale to pro tebe udělat můžu, to ti klidně dám. A tady máš sekeru. 16 budů, jenom 16 budů, my jich potřebuji nazbírat 230. Tyhle. Ale krejčovství dvojka. Krásné. Ty kráso, tady toho je. No, máme na co vydělávat. Krejčovství dvojka, super. Tak. A jo, já jsem mu dal svůj poslední sekeru, to se vyplatí. Když si vezmeme do ruky luk, kdyby nás něco chtěl buffnout. Mohl bys to někdy zahrát, skoro nikdo to nestreamuje. Třeba k tomu mají dobrý důvod, proč to nikdo nestreamuje. A mně se bude měnit sezóna. Mě to portne domů, i když přes noc budu vykecávat. To je úplně... Vlci? Jsou tu vlci? Jsou tu pítičky. Liška. Liška mě netrápí. Tyjo, s tou reputací to bude fakt zlý, jako. Já fakt budu muset obíhat všechny ty podělané vesnice. A to se mi jako fakt nechce. Ale kanec. Dáme si končit večeři. Tak poběž, ať nemusím chodit tak daleko. Mohli by na tuhle hru udělat update a přidat toho koně. To by bylo super, ale zubr. Tamhle jsou další kancí. Králíci. Když to uděláme tak, že si zubra nebudeme všímat, nebude si nás ani zubršína všímat. Nevšímá se nás, je to dobrý. A ta další zvěř, která by mě mohla trápit. Běžím vůbec dobře? Jo, běžím. Tamhle už vidím. Domečky? Já jenom doufám, že nebudou všichni spát momentálně. Tak, no vlastně, oni klidně spát můžou, tady žádný questy stejně nejsou, ty branice teďka, jestli, ne, nejsou. Ať tady je aspoň jeden rozumný člověk. Tady holčina, jo? Holči, Alice, Co umíš, Alice?
Alice, ty neumíš téměř nic. Co by taková Alice mohla u nás dělat, když nic neumí? Já nevím, já jsem asi moc náročný na ty lidi, nebo jako ty vado, ale ty mají všichni staty takový, že by z toho jeden brečel. Hele, ale Odolan má na trojce těžení. Toho je na skladníka škoda, toho bychom mohli udělat dřevorubce. Koho mám ještě na skladníka? Samboja. Samboja skladničit klidně může. Ale Odolan. A to by mi potom ani nevadilo, že Alice nic neumí. Umí rybolov, no, ale tak rybolov asi v životě tady řešit nebudeme, vzhledem k tomu, že nemáme okolo. Jo, ale já bych to měl pořešit rychle, nebo mě to portne pryč, já jsem se budu muset běžet jak trubka. Nedávno jsem se dal na lov, právě se tak lovíme, to je plus 5. Drby jsou plus... To si děláš, ty nedrbeš, jo? Ženská, já jsem si říkal, že ty copy jsou nějaký divný. Ona nedrbe. Jsem smutnej. Když ty jam tam je blíž, že se mi bude kam nějaký sezóna, mě to portne pryč, když už jsem tam konečně doběh. Nebo kdyby aby aspoň tady fungovalo přes mapu jakoby to rychlé chození nebo něco takového, jako je většině takových her. Když člověk naklikne vesnici a pak tam jako automaticky dojde. To by bylo super. To by snad možná bylo lepší i než ten kůň. Jo, fast travel, to by bylo přesně jako super, no. Alice, no vítej, kde se tady vzala? Pořád blbý copy, takže pořád nedrbeš? Kladivem tě vezmem? Ne, kecáme, budeme hodný. Dobře, takže šlechtic nefunguje, to víme. Pracovat celý den je na nule, no tak aspoň, že tak. A jak ti poslední době... Cože? Ty se mnou evidentně nechceš bavit, holka. Všichni ostatní mají, jak se si, jak, no to je jedno. Tahle holka je prostě nějaká divná. Možná proto ta bude namyšlená. Ona nic neumí, ona si myslí, že všechno padne do klína. Takový jsou nejlepší. Ona přece bude mít toho bohatýho manžela, co všechno vyřeší za ní. Koště do ruky a už by letěla. Třeba je na holky. Tak je taky nemocná. Tum, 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 tum. Tak už naští. Kdyby to fungovalo, já bych tě vzal tím kladivem a odtáhl. Takže lov je plus 5, to víme. Jak ti v poslední době bylo? No, to bylo na prd. Takže se ti dobře práci. Daří, výborně. Vydělej si šlechtice. Minus 2, ale já na tebe taštu. Alice, tohle nemá smysl. Tak, stihneme ještě doběhnout do Braniky. Musíme to. Nech se nám zlomí noc. Tum, tum, to byla tady někde tam na tom kopci. Myslím. Nebo až za tím kopcem. Jo, počkej. Já běžím někam úplně špatně. Už běžím dobře. Jo, běžím dobře. Tady bychom teoreticky snad někoho potkat neměli, ale radši si vezmu druhý luk. Tady totiž teče po klíček. A myslím si, že tady vočata nebývaly, to bývaly až za to. Pěkný zbírko, to je pěkný, jak se tomu říká, pramen, to je to správné slovo, co jsem hledal. A tady máme 3 lidi. Můžeme zkoušet ve velkým.
Tak. Je zajímavé, vždycky, když scháním lidi, tak se se mnou nechce bavit. Jedna, jedna, dva, tři na lov, tři natěžení, dobroměr, dobrý. Uznám. A tady ta většina, to je to, co jsem říkal, že by mohla jít do skladu. Ale jo, ta by mohla jít do skladu. Máš mi minutku, jak ti bylo? Plus 10. No, výborně. A, pracovali, minutku, jak ty vole, no tak jako... Zkusíme toho kuka. Ečko, Dobromír. Drby, tam lov. Plus 5, výborně. Těžké práce na poli. Plus 2, dobrý. Drby, minus 5. Dobro. Já nevím, tady tohle je prostě, není v tom absolutně žádný systém. No, samozřejmě jako v životě, že jak jinak. Ale prostě, když potom člověk schání lidi, tak dostat někoho na těch 70% je fakt dost. A to, abych do těch vesnic běhal každý den a ptal se jich po 5%, to je jako fakt na dlouho. Tak už to načti, my tady všichni čekáme. My jsme si mezi tím mohli zahrát Mariáš, než se to načte. Nebo Ultimate Chicken Horse. Druhá možnost. Tak prosím, nějaký rozumné otázky. Ten kupit mě, plus 10, výborně. Říkal jsem pěkný otázky, protože mi dáš pěknou otázku jednu a pak se Máš minutku, když jsem si době drby. Lok, dobrý. Mám dobrý. Sama se baví. Super. Vložíme. Aspoň něco, když už nic. Tak a s tím budu běhnout ještě do tamhle těma dvouma. Když přeskočím plot, tak možná jo. Mám pocit, že v tomhle lese už byly věci. Zjistíme ještě nějaký kousek do prdýlky. Běžím dobře. Běžím výborně. Běžím, běžím, běžím. Nikde nikdo. Běžíme dál. Potřebuju dva lidi, mám volný barák. Přece ho nezapálím. Tohle by mě zajímalo, co je za dům. Vypadá jako klasický dům, ale je tady prostě... Jo, to bude lovecká chatička, asi nejspíš. Jedni, jo, určitě. Tam jsou na solení. Pošlápal jsem vám obilí, sorry. Ale on to kombajn stejně vezme. Sorry, vy nemáte, cože vy nemáte kombajn. Cibora. Tu chci, ta je moc dobrá. Tohle z toho. To by taky šlo. Ale ciboru chci. Prosím. Dejte mi. Jakova. Ani hovno, ani hovno. Máme ji na 80. Berem. Ha, tak to si děláš, kozy. Výborně, výborně, výborně. Cibura jako bezdomovec ani je. Má volný barák na 100%. Tak, co ona umí? Umí. Umí dělat na poli. To znamená, že mi to je přesně ta správná holka, která má přijít
do stodoly. Jo, nějaký baráky mám poškozený. Budu muset začít opravovat. Přidáme jí sem. A nebude zemědělec, ale bude farmářka. Bude farmářka. Protože stodola, když to zafarmaří správně, tak mi může dělat co? Lněná zrna. Nebo i lněná zrna budou, až budou krásnýho. Ovesná zrna. Pšeničná zrna. A žitná zrna. Takhle, ovesná a žitná dáme na 15 a pšeničná na 20. Tak, mouku nedělej, krmivo taky nedělej, mazaninu mám zatím zamčenou, pač ji nemůžu udělat. A hnojivo asi taky zatím neřeš, pač na to nemáme suroviny. Ale to všechno ostatní zpracuj, co můžeš. To by bylo super. Tak, teď už potřebujeme jenom toho dřevorubce jednoho. Kotka tě mám. 50. Sakra. Ale ty seš použitelný. To Ečko. Máš minutku. Jak ti v poslední době bylo? Pět, aspoň že tak. Pět, aspoň že tak. Lov. Já tam on neloví. Sakra. Bože, to jsou nervy, tyjo, sehnat dva lidi do vesnice. To je jak v životě, tyjo. Když člověk potřebuje na něco lidi, tak prostě musí obejít, tyjo, do půlku nákupáku, aby sehnal jednoho člověka. A obzvlášť, když po ní člověk potřebuje práci. Tak, co jsem chtěl? Nic, ty už to načti. Doba temná. Když to tak vidím, já bych si tam někdy pod tu kameru mohl udělat nějaký plovoucí nesmysl. Kdyby si mohl běhat albínku ty jako první sup. Tam by si byl krásně zviditelněn. Jseš ten největší frajera borec. No, mávej rukou hezký vlhání. Ty vole. Tohle je za trest. Buď ten systém nechápu, nebo je to prostě úplně divný. Tak ten medvěd nalevo má pak divně nakreslenou tlamu. Ale jak je to pěkný. Je tu ještě někdo? Baví se se mnou někdo? Haló, kdo je tam? Nikde nikdo. Jo, Sejmirát, ty máš takový jméno, že bych tě nejradši sejmul. Hraje tanky. Tak jako... Dělá si tu země už srandu. Ale plus 10, to by šlo. Plus 10, yes, máme ho na 70. Pojď chlape. Sejdeme se tam, uvidíme se tam. Výborně, splněno. Teď nás to klidně může portnout. A my si vezmeme Tidelands. Šmejda. Dáme ho k Ciboře. Takovou pěknou holku ti dám. A pracoviště, dřevník,
No, on sice moc těžit neumí, ale to bude dobrý. On se v tom vypracuje. Tak, ale to potřebuji co? To potřebuji ještě ten dřevník nastavit. 100% dřevník. Věk 27. To jo, žádný mladík. A 50-50, klády klacky. Asi jo, necháme takhle. Teď se snaží. To jsou stejně suroviny, které potřebujeme nejvíc. Nechme to tak. No. A my můžeme teda dvojkový kryčovství můžeme postavit. A máme 17 budov z 25, 12 lidí v populaci. 4-2 hodin za hodinu. Dřeva máme šeredně málo. A jídla máme relativně dost. No, já jsem zvědavý, jestli nás to portne samo. Za jedlou by nás to portlo. Já se nechci portovat sám. A nikdo nekouká. Jenom kamená sekera, jo. Hele, ale to se zrovna hodí, pačku nemám. Kamená sekera se zrovna hodí. Protože kamenou sekeru jsme předali tomu týpkovi. No a tady jsou břízky. Krásné, bílé. To bylo? Jo, to je divný odlesk. Duchové. Už nás to portlo. Změnila se sezona. Umí to samo výborně. Kladivo do ruky a jdeme pracovat. A je podzim. Tak. No. Ty tady švadlenčíš. Všude rostou houby, výborně. Co se dá sít na podzim? Koukej, ty lidi chodí. Zelí nám vyrostlo výborně. Červená řepa nám vyrostla výborně. Ježiš, tohle vypadá krásně, ten oves. Ale je pěkný. Tak a co můžeme sít? Nejlepší je se vždycky podívat přes tohle. Můžeme sít žito, můžeme sít pšenici. Já bych to viděl tak. Jo, jo, právě říkám, koukám na tu žito a pšenici. Tak. A já bych tady ideálně chtěl postavit ještě nějaký další pole. Jo, když začnu stavit ty pole tamhle dole, tak ta frajerka tam bude chodit plus minus věčnost. Ale jo, hele, já tam jdu naházet. Aspoň tím zablokujeme. Já jen doufám, že se budou točit správně podle té cesty. To jestli ne, tak to bude zase paráda. Tak, pole. Jo, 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 výborně, jedou podle cesty. To je super. No, ale tohle je špatně podle cesty. Jo, tak oni jdou a jasně, no tak nic. Tak to začneme tady. Máme ho. 10x4, krát 5. 10x5, zpráva, pole, 10x5, F-ko a dáme ho plný pšenice. Pak jsem zjistil, že se celkem pěkně prodávají semínka. Tak, to měla zase dneska ještě, respektive v této sezóně. A tohle bude menší, tady bude žito. To jsem zvědavý, jestli to bude stíhat obdělávat. Moc tomu nevěřím. Doufám, že nám to úplně nabůra.
Tak, tohle jsou plodiny, které by teoreticky měla být schopná zasít ještě teď. Pšenice a žito, jo. To by měla být schopná zasít teď. A teď si nějaký úplně brutální velký pole. A úplně brutální velký pole budeme mít udělaný na len. Protože len je výdělečný jako prase. Krát 10, to by šlo. Ty vole, to bude půl hor. Už se těším, až to bude rozesetý. Jako len. Lnu totiž budeme potřebovat mraky. A ty lněný vlákna a tak. A semínka se prodávají za 4. Což znamená, že jako hodně výdělečný. Zasadil bych řepku, jo, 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 na ty jsou dotace. Řepka samozřejmě, jako to je. To není jako problém, koukej, tady sice to není řepka, ale je tam řepka. To je podobný. Jenom tam chybí kl. Ne? Tak, tady máme obrovský pole na len, pšenice, takže já ještě předělám ty malý políčka tam. Máme pšenice, žito, len. Tady len máme taky len, 36. 5x4. 5x4 uděláme zelnatý. Pať zelí budeme potřebovat. A 6x4 nebudeme mít oves nikde. Ale z ovsu nebo oves z toho se dělá jenom kaše. To asi nic úplně nepotřebujeme. Tak, nevím, co se dělá z mrkve, ale mohli bychom dát teda tadyhle z cibuly, tadyhle z řepů, tadyhle z mrkev. Protože zelí máme bokem a jediné, co nám chybí, je pole na oves. Oni asi celkově ty semínka se budou dobře prodávat. Ty krása, to jsou polnosti. Jo, jo, já vím, že se takhle právě, proto bych chtěl mít všechny ty plodiny vysvětlit. Že potom jakoby v tom hostinci se z toho dají vařit velice zajímavé různé věci. A tady je to průchozí, tady je to průchozí. Tady máme pole lnu jak hovado. A kdybychom tady ještě udělali malinký políčko toho ovsa. Já trochu typu, že jestli tady budou koně, tak tyhle plodiny budou potom důležitý pro koňáka. Pětká čest. Pětká čest máme na OS. To musí bohatě stačit. No. Holka, a teď už to nebude postávání sítce, nebo ve stodole. Teď už to nebude postávání ve stodole. Teď bude šmakat, jak barevná. A jde ti to. Ty zrovna dneska jsem koukal na video o sečení kosou a jak jakoby, jak se pracuje s kosou a jak se udržuje kosa a tak. A je to docela zajímavý, člověče. Dokonce jsem i jednu chvíli měl myšlenku, že bych si pořídil kosu. Protože ono totiž ve finále, jako když to s tou kosou umíš a máš ji jako fakt dobře udělanou, tak se s tím seká rychlejší než se sekačkou. Což je jako celkem hustý.
je dobrý, že si to hnojí sama, že já nemusím řešit tyhle z ty kraviny. Ale práce máš požehnaně. To jsem zvědavý, jestli to holka stihne do konce sezóny. Počkej, a řekni mi, co tady teďka seješ. Asi máš ještě zastaralý informace, holka. Asi máš ještě zastaralý informace. Pole se nezobrazují, jo? Tak nic. No dobrý. Tak. Máme ještě cca 15 minut a to než to budu muset ukončit. Co tady za těch 15 minut ještě uděláme? Já bych se mohl podívat, jak jsme na tom ze dřevem. Protože je sice podzim, teprve, ale to dřevo bude jako extrémně důležitý. Klacek 14, kláda 15, palivový dřevo 2, prkno 8. To dřevo je prostě furt problém. Ale sůl vezmeme, to patří nám. Železo 3 kousky vápenec. 42 pence máme, to je hezký. A 42 jídlo. Mazaninu ještě nemůžeme udělat, což je škoda. Ale oschnilou polívku. Ale to nevadí. Sůl patří sem. Tak. No, ale hospodský asi nehospodskuje. Hospodský asi nehospodskuje, když to nic nedělá. Hospodský, neser mi. Ko? Pracuje. 0,075 za hodinu, jo. To si jako děláš kozy, ne? Tyhle, to je jako kdyby tam nebyl. To jako má být zaměřený jako na jedno jídlo, jo. Ty krása, no tak to je zlý tohle, ale. Tak maso pryč. Tohle zvedneme na 0,9. Takhle, 12. 0,9. Dělej tohle, nic jiného. To je fakt hrozný, ale. Jako když si tady ty suroviny vezmu já a zabijem si do té hospody 50%, 110 masa. Dobra, mně stačí toho masa třeba jen 30. Zelí 37%. Když si vezmu 30 zelí, tak už to neodnesu. Tak, čeho se zbavíme? Schnilý polívky, klacky, kůže, ale tu sůl jsem sám chtěl hodit. Tak. Zbavíme se klacků a kůží. Čověče, Albínku, kam ti zmizela hvězdička? Ty jsi si smazal hvězdičku. Teďka na to koukám, že tam vidím tvůj nick a že je to nějaký divný. Tak, schnilá polívka. Zahodit. No, jdeme do hospody. Zkusíme si něco uvařit v hospodě. Ty houby tady, ty já mám chuť na houby, já bych si dal houby. A v tom jde, protože tady stojíš hezký, ale co by si taky třeba něco dělal?
koukej, jak se rychle vaří zimní polívky. Ne jedna za den, ale jedna za 5 vteřin. Tak, uvaříme polívky. A tak jako nevím, jestli něco dělám špatně. Mě by třeba zajímalo, co se stane, až umřeš stářím. No, jako jestli já jako fyzicky umřu stářím, tak se asi nestane toho moc, no, někdo možná bude plakat. A jestli umřu v té hře stářím, tak podle mě přejdu na toho dědice, proto tady máš, že máš získat dědice. To samé, jako když tebe zabijou, tak podle mě, jakoby, že, protože teďka, když ty umřeš, tak ti normálně to napíše konec hry a načti si nějakou předchozí uloženou tu. Ale podle mě ve chvíli, kdy budeš mít dědice a bude nějak dostatečně starý, tak ve chvíli, kdy umřeš, tak ti to automaticky přepne na toho dědice. Což je další myšlenka. S tím dědicem pak budeš muset získat zase ženu. Těžko budeš mít dalšího dědice se svou maminkou. To by bylo fakt ujetý. I když těžko říct, jak to tenkrát bývalo. Stačila jedna tuhá zima, no, každý s každým. Tak, ještě se polívek. Zmizelo nám téměř zkažený maso a téměř zkažený zelí a máme z toho výbornou zimní polívku. To je paráda. Jo, jo. Já si stejně myslím, že jako ta doba toho, tady toho, kde jsou tady tyhle ty hry a to je ten, že mohla být jako zajímavější než dneska. Muselo to být takový dost volnější. Sice člověk asi musel jako fakt makat, aby něco získal a měl, aby se vůbec mohla jíst. Ale myslím si, že to bylo víc na pohodu. Tak, máme zimní polívky, máme vodní do skladu. Tím se nám zvedne status žrádla. Ale tak, tady ženská dohnojila, tak podle mě šla dělat ty pole velký, co jsem tam před chvilkou naházel. Budeme ji zkontrolovat. Quest, já mám quest u sebe ve vesnici. No fakt, že jo. Budeme ho splnit, protože ty většinou bývají za hodně reputace. Tak, 100% zimní polívka. Všechno nahodit sem, je dostatek místa. Prože? Já to mám úplně plný. Kde bereme tolik masa? Lovec. A i zlík lovec. Pojď sem. Kde seš? Tu, lovecká chata. Ty se nějak činíš, kamaráde. No. Tebe stáhneme na 0,8 za hodinu, takhle nějak, 0,1,2,0,8. Masně za stravenky, ty vole, já tam mám masa, že nevím, co s ním. Tak, kůže a srst. Tak jo, přidáme ti kůže, srst, aby bylo aspoň na jedný, tak. Na zbytek hodí. Ne, tolik peří nechci, to jako sorry. No a slovené maso jako můžeš dělat, že jo, když nemám sůl, tak je to houby platný. Mám ještě 15 volných procent. Necháme je volný, ještě tak je pak hodíme do masa, když bude zase potřeba. Aspoň bude mít držičku volno. Tak, jdeme zkontrolovat tu holčinu. Takže to je blbý, oni nebudou nikam dávat ty plodiny a všechno. No hele, ty jedeš, holka, ty jedeš. Jen tak dál. Když budeš hodná, tak ti přesunu nejblíž baráček. No je totiž blbý, že všechny tady ty plodiny, co tady sklídí,
ať jsou to semínka nebo cokoliv, tak dávají do toho skladu s tím jídlem. A to je prostě... Ale, Sambojo, běž kousek bokem. Tak, děkuji. A co my tady máme za maso? Tohle je na vyhození, tohle je na vyhození. Co nám tady ještě zabírá? Zelí nám bude zabírat jako svině. Semínka sem nepatří. No a zredukovali jsme to na 130, to je hezký. Tak. Jako když najde. Sežerem se! No jo, ono se to fakt dá jíst, když jsem plnej. To je taky vtipný. Tak. Utálí se nám tady zelí, jdeme hrát kuželky. Tak tohle doufám nepřiláká medvědy. Necháme to tam ležet, ono se to časem vyspolne. Snad, teda doufám. Tak a hele. Semínka. A jak jsme na tom? Za 5 lněná semínka za 10. To je přesně ono. Mrkové semínko za 5. Oves. Pšeničná zrna taky za 10, jo. Já už vím, kde se mi to tam bere. Ona mi totiž ta holčina stlouká ten oves s tou pšenicí. A žít to taky. No, my budeme mít malý skladiště na to. Protože tady cibura pracuje jak steklá. Což znamená, že tady bychom měli mít slama a stone kilnu by nám tady měli připejvat. Tak, a kdo po mně chce ten quest? Cibura po mně chce quest. Tak co pak by si chtěla, holka? Slyšel jsem, že jsi dobrý lovec, ale sadím si, že nejlepší. Jo, že jsi lepší než já, jo. Tak co říkáš, přátelská soutěž v lovu? Tak se ukáž, chci ještě jít lovit. A jsem zvědavý. Mám 5 hodin na to, abych ulovil co? Srnce a kance. 4 srnce a 4 kance, nebo 4 kance. Tak, kam bychom tady mohli vyběhnout? Tam dolů? Tam by někdo mohl být, ne? Kance asi ne, ale srnky by tady být mohly. Když nespadnu ze skály. Jo, to je přesně ono. To už tady bylo. Tady se nabubnáme, když jsme tu. Tady na tom paloučku asi žádný srny nebudou. Zkusíme přeběhnout do druhého lesa. Ty bláho, tady je potoků. Zrovna vypadá jako konec. Nesmrtelný konec. Nesmrtelný konec. Ha ha ha.
Jo. To byl hnusný zvuk. Ale mimo jiné to bylo oznámení, že bych měl skončit streamovat. Ale já prostě ten lov ještě chci dodělat. Když už jsem to vzal. Páči, časově omezený. Ale no tak zvířátka. Já jako chápu, že u cest a u potoku nikdo nebude, ale na skalách taky ne. Právě oznámil 21.30, přesně tak. Jo, tak v této oblasti jsem snad ještě nikdy nebyl. Tak to nevypadá tady úplně špatně. Potoky, jezírka. Žádná zvěř. Pěkně, vždycky když takhle někoho jakoby mám jít lovit a... Nová budova vepří. Liška. Srna. To je srna. To je mrcha. Tam jsou zubři. Zubry nebrat. Jo, že tady těch hudrů je. To jsou vždy, nejsou kámoši. Upside down, upside down. Zase králík. To je chudák a tato se otrávila bobulema. Bobule! On je podzim, už žádný nejsou. Jsem zapomněl sbírat bobule na jaro. Ty jsi tak blbě naběh. Co vlevo, co vlevo? Jo, tady je taky hub, jo. Spousta. Jo, tady je teďka z těch srnek jako mraky, no. Tadle je evidentně takhle blbá. To je trysko srna, jo. Ale tam na ten kopec se jdu podívat, jsem zvědavý. Ten je tak hladkej. Horika je kousek a jsou tam dva questy. Tak, jsme na vrcholku hor. Ty krásko, ale ten výhled je boží. No hele, jdem to odbugnout, jdeme odezdat quest. Uvidíme, kolik nám to dá repky, ale tohle by nám teoreticky mělo dát víc než klasický questy, co jsou ve vesnicích. Nechci žádnou... Prý netlač na to, prý nějaká odměna pro šampiona, netlač na to. Jenom 11. Takovouhle tu reputaci budeme dělat taky plus minus věčně, tyjo. Hmm.
Nezda, jestli to stihne zasít. Pač těch polí tady jako má. Jo, pozor, lovu najde jako Fredka. Tak to se obávám, že to úplně v pohodě stíhá. No nic. Já se s váma pro dnešek rozloučím. Teda nejspíš asi jenom s tebou, Albinkou, protože mám pocit, že tady nikdo jiný není. Sice mi tady chatbot píše další tři úplně random asi jména, ale obávám se, že to je jenom jako povzbuzení pro mě, abych měl pocit, že tady někdo je. Kdyby tady náhodou nebyl Albínek, ale Albínek je. Takže Twitch boti na hlídání. A co hlídej takový Twitch boti? Hele, já jsem ještě chtěl udělat tohle sto. Tady bych někde měl mít toho 40 vápna. Já jsem chtěl poplácat nějaký ty... Dobře, tak tady toho neunesu. Zbavíme se nějaký kůží. Zase maso, ty var, furt maso. Tam je potřeba 6, že jo, takže vezmeme 18. 24, to by mělo být na 4 zdi. Zbavíme se masa. Lidi, kdyby někdo chtěl maso, leží tady před skladem. No, tak teď jsem vyhodil zakřivený luk, výborně, šikulka. No už jsem selek, že se bugnu někam, bůh ví kam. Tak a já jsem chtěl vzít kladívko. Chtěl jsem dát vylepšit. Dobře. To by bylo kladivo, jasně. Kládá 10 klacků. Ukaž. Klacků stále málo. Kde jsou ty doby, že jsem tady měl klacků, ty vado, přes 200. Já teda asi budu muset udělat to větší skladiště, ne? Nebo ne? No, 395, jako dost. Dostáváme se na hranu a to tady jako není nic extra. Je tady dost jílu, no. Je tady mraky kamene, proč tady, počkej, tak to jako ne, kamaráde. Tolik kamene rozhodně nepotřebuju. A to bylo kůlna na vykopávky, Fko. 35 na kámen, no super, hele. Dej to na 10. Sůl sice taky nepotřebuju. Ale rozhodně budu potřebovat vápenec. A jíl. Protože toho se zdělá mraky. Na tady ty vylepšení. Škoda, že to není modulární, že by byly nějaké součástí budov, aby z toho byl třeba sklad. Ale dalo se tam dát těch... Jo, no jasně, to už jsem taky říkal. Že by to bylo super, že by si prostě do toho skladu přidal bednu. Ale víš co, oni tady mají prostě udělaný ty týry, že jo? A zdar. Tak, poplácáme si to vápnem. Třeba tam bude v zimě teplejš. A tak víš co, ono je otázka, jak to ve finále nakonec bude, že jo, protože přece jenom jako furt je to alfa, že jo. Ale tamhle se mi manželka pověsila do palcovského stavu. Tady tohle z toho třeba mazaninu. Mazaninu ještě nemám. I když teoreticky, počkej. My totiž máme vepřín a mazanina je podle mě ve vepřínu. Vepřín. Ne, tak vepřín je palice. Tak až uhus je mazanina. Ty krásu, to se ještě načekáme. Zemědělství. Orání, zasevání, sklízení, sběr zeleniny, dojení zvířat, stříhání ovcí. Ani jedno nedělám, aby to běželo rychle.
No. 22, 22, 22. Tak, kolik mi bylo? 10. No, tak nic. Tak. Jo, manželka se mi pověsila. No. Ona není země na větvi. Ona je země na palcovském stavu. Čověč, ale nevypadá to špatně omlácení tím vápnem. A nic. První podzimní den. Ty ale vyrostly větvičky, vyrostly. To ne, že ne. A dokonce je to opravdu snad říza. Trochu rozdíl. Dobrý, hele, já ukládám. Uložit. Přepsat. No a já se s váma loučím. Teď teda opravdu. Tak se mějte krásně. Užijte si zbytek večera. Oh, moje záda. A dobrou noc. A aloha. Myslíš, že ty okna budou mít někdy výplň? Otázka je, jestli budou někdy tam chtít řešit třeba teplotu nebo něco takového. Těžko říct. Samozřejmě minimálně dřevěný okenice by tomu slušely. No. Tak, dobrou noc.